tohle to jsem viděl. A jo. Se nějaký jistý, takže to bylo ještě dál. Tohle to jsem viděl. Mama stíl? Ne. Jestli mám stíl. Ty kouřit? Ty kouřit, ano. Tak má, já už nechci. Dášo. A kam Dášo. Daša. Ne, Dášo. Beťák, no. Beťák ví. On nevidí, paní je, to bude Dášo, pojď. já, ty si představil rukou. Dívej. Jsem říkal, měla taky na zákupce ještě. Jako přes kloup. No a umím ti ještě takové kole. Mně ne. Jakože takhle? Nebo počkej, jakože dáš nohy jakože rovně, nebo já? Jako Charlie Chaplin. Jakože dám nohy i tak. No to dám taky. Ale to jde. Takhle, a takhle si i v pohodě chodím, jako chybí. Jo, a my to problémky. Já to umím. Ale kolena k sobě. To je tučňák. To je tučňák, ale. To je tučňák. Hele, a pozor. Ukáž, O, bacha. No počkej. To ti jde. S běžkama, ne? Jak vždycky. Otočit. Přetočit. A co se spát? Počkej. Tam? A co? Ne, musíš takhle. No, já jsem chtěla jako... A kolena k sobě? Jdeš. Tak ty kusy dáš k sobě. A furt kolena u sebe. Furt kolena u sebe. A furt takhle může počít. A ne.